Nacházíme se v knihovně Galerie výtvarného umění v Ostravě, přesněji ve skladu knihovním, kde uchováváme všechny sbírky našeho fondu knihovního. Knihovně je 95 let, vznikla s otevřením Domu umění. Od roku 2008 knihovna sídlí v prostorách správně budovy Galerie výtvarného umění v Ostravě na Poděbradové ulici a je přístupná veřejnosti. Asi před 11 lety jsme začali tvořit sbírku bibliofilií pro tuto knihovnu. Vidíme, že opravdu v Ostravě byli šikovní bibliofilové, kteří měli přehled o vazbách, o kvalitě tisku. Věděli, na koho se obrátit, aby tisk dopadl dobře. Stojíme před budovou Domu umění, který byl slavnostně otevřen veřejnosti 13. května roku 1926. To se už celkem ví, ale málo kdo z vás možná tuší, že 24. května roku 1931 tady proběhl čtvrtý sjezd moravských bibliofilů. Čtvrtý proto, že už předtím od roku 1928 proběhl v Olomouci, v Kroměříži a v Uherském Hradišti, ale ten čtvrtý ročník připadl na Ostravu. A bylo to možná i z toho důvodu, že Ostrava měla velmi osvíceného starostu, jímž byl v té době Jan Prokeš, který mimo jiné byl opravdu velký milovník knih, krásné literatury a sám byl bibliofilem. Proto se rozhodl, že chce, aby Ostrava přivítala tento sjezd, aby se tady opravdu objevili bibliofilé z celé republiky. A sám zaštítil ze své pozice tuto akci, což bylo poprvé v historii, kdy samotné město vzalo patronát nad touto akcí. Bibliofilství v Ostravě v té době nebylo neznámou věcí, už v té době tady samozřejmě žila celá škála nebo skupina bibliofilů, i když třeba se o nich moc nevědělo, ale už zmenovaný Jan Prokeš mezi ně patřil mezi ně Vojtěch Martínek, ale samozřejmě i knihaři a vydavatelé, kteří se touto problematikou zabývali, jako byl třeba Miloš Zapletal z Mariánských hor nebo Otakar Štěpánek. Skupina ostravských bibliofilů vydávala nádherné tisky, vydávali bibliofilie moderních světových autorů. Tady máme třeba Ubrousek básníků Apollinéra, který vyšel v Moravské Ostravě, který je ilustrován také Janem Sládkem. Taky v Ostravě vyšla bibliofilie Františka Halase básně, kterou ilustroval Jindřich Štýrský. Takže moderní bibliofilie, kterou vydal Miloš Zapletal v Moravské Ostravě. Starosta města Ostravy Jan Prokeš vydal bibliofilii Vojtěcha Martínka Duše Ostravy. Je to jeho zřejmě jediná, jinou jsme nedohledali, bibliofilie, kterou vydal sám, bez jiných zúčastněných vydavatelů. Byla vydána u příležitosti 4. sjezdu moravských bibliofilů a exlibristů v Moravské Ostravě. Tato bibliofilie neprodejná je ilustrovaná, nádherně ilustrovaná Janem Sládkem, ostravským výtvarníkem, který je dnes velice žádaným autorem. Bylo vydáno 250 číslovaných výtisků. Čísla 101 až 250 byly věnována účastníkům 4. sjezdu. A tento výtisk má číslo 6 a je zde podpis Martinkův.
rámci 4. sjezdu moravských bibliofilů, který se konal, jak už několikrát zaznělo, v roce 31 v Ostravě, vznikla i tahle ta zajímavá archiválie Pamětní list, který vydalo nakladatelství Kryl a Scotty. A co je velmi důležité, pokud jde o obsahovou stránku, tak se o něj velmi zasloužil Vojtěch Martínek. Vojtěch Martínek je znám v kontextu ostravské kultury, hlavně literární, jako vynikající spisovatel, ale mimo jiné byl obrovský zase sběratel knih a opravdu velmi nadšený bibliofil. Mu se podařilo v rámci toho pamětního listu v podstatě nějakým způsobem zdokumentovat ostravskou spisovatelskou scénu, takže jsou tady umístěny práce jednak Petra Bezruče, ale i dalších významných autorů, jako byl třeba Sokol Tůma, nebo Fráňa Richter, Zdeněk Vavřík, Zdeněk Bár a v neposlední řadě je tady i práce Vojtěcha Martínka. Po grafické stránce se na tomto díle pamětního listu podílel významný ostravský umělec Jan Sládek. Jsou to jeho krásné kapitálky, které tady vidíte. V daném pamětním listu se objevuje přesný seznam všech zúčastněných členů, kteří prostě byli přítomní v tom květnu 31 v Ostravě. Je to opravdu jmenný seznam, včetně lokality, z které přijeli. Tady se přihlásilo 150 členů, kteří přijeli do Ostravy, chtěli to tady zažít a co je důležité, nebyli to lidé jenom z Moravy, ale i ze Slovenska a víme o tom i, je to takové úsměvné, že přijelo i 16 bibliofilů z Prahy. Pokud jde o obsahovou náplň tohoto sjezdu, tak samozřejmě kromě toho, že se ti lidé měli sejít, byli to lidé stejných názorů nebo podobných názorů, stejného zájmu, tak vidět se, prodiskutovat danou tématiku, popřípadě se dozvědět něco nového, získat nové informace, ale i nové dárky. Dostávali dárky v podobě nových bibliofilí, které získali bezplatně. Vojtěch Martínek, kromě toho, že se podílel na obsahové stránce pamětního listu, samozřejmě byl zaangažován i v mnoha jiných směrech. A je velmi zajímavá jeho bibliofilie s názvem Romance o Ondrášovi, jímž je autorem opět. A ta vlastně byla jako jakýsi dárek, prémie věnovaná opravdu všem zúčastněným tohoto sjezdu. Ilustrátorsky se na tomto díle podílel velice známý v té době a uznávaný Karel Svolinský. A tady bych chtěla podotknout jednu zajímavou věc. V tiráži, kromě toho, že se dovíte, že opravdu daná publikace vznikla na základě toho sjezdu, tak se dozvíte, že majitelem tohoto výtisku je Joža Glivický. Takže tím chci říct i to, co se možná měla podotknout už na začátku. Abyste mohli být přihlášen k tomuto sjezdu, tak jste museli splnit několik podmínek. Jednak jste museli být opravdu odběratelem bibliofilu, což bylo významné periodikum s touto tématikou. Jednak jste museli se přihlásit včas, museli jste zaplatit členský příspěvek 100 korun a potom teda, když jste splnili všechny tyhle ty podmínky, tak jste byl zařazen do tohoto sjezdu a na základě toho, když jste získal tuhletu prémii, tak jste opravdu tady měl napsané svoje nebo vytištěné svoje vlastní jméno, jakože vy jste opravdu tím majitelem. Což je velmi zajímavá zase sběratelská hodnota, kromě toho, že tady máte vlastnoručně podepsaného Vojtěcha Martínka. Pokud jde o romanci o Ondrášovi, tak Vojtěch Martínek velmi zajímavě už 2 roky poté vydal tuto svoji knížku podruhé a tentokrát si vzal k sobě dalšího grafika a tím byl Jan Sládek. Takže je vidět, že ta ostravská kulturní scéna spolu nějak korespondovala, navzájem se ovlivňovali a snažili se ty zakázky dělat co nejvíc společně. Čehož dokladem je i to, kdy vznikla tahle ta knížka potřetí, což bylo v roce 57, tak tentokrát ji ilustroval Ferdiš Duša.
rámci toho sjezdu opravdu ti jednotliví členové získávali spoustu zajímavých artefaktů. Kromě té prémie se jim potom jako dárek k ním dostali i další bibliofilie, kterých bylo v té době 18. Ale velmi zajímavým počinem ještě navíc bylo to, že organizátoři tohoto sjezdu s předstihem se s ostatními bibliofily domluvili, protože oni byli samozřejmě rozprostřeni po celé republice, vytvářeli různé sekce, že v rámci tohoto sjezdu vznikne takzvané slezské číslo, které koresponduje se slezskými písněmi Petra Bezruče. Číslo vzniklo poprvé v roce 1903 jako samostatná kniha v Herbenově času a tohleto mělo vlastně na to navazovat. Jedinou podmínkou bylo, že různé sekce těch bibliofilů, ať už to byly z Kroměříže, z Moravské Ostravy, z Uherského Hradiště, z Hranic a tak dále, tak museli vydat tuhletu knihu teda vlastním nákladem. Ta kniha musela mít určitý rozměr, který byl závazný a zároveň se muselo pracovat s jistým typem papíru. A takhle se uvažovalo proto, že nakonec všech těch 5 výtisků bylo složeno do jedné krabice, do nějaké speciální slohy a vlastně takhle bylo prezentováno veřejnosti. Ta složka, ta krabice se do dnešních dnů nedochovala, takže i když máme v našich sbírkách tuto unikátní kolekci 5 tisků, tak bohužel ji nemáme tak zaadjustovanou, jak by si zasloužila, ale třeba se ještě někdy někde najde. Každá ta sekce oslovila jiného autora, většinou to byli autoři, kteří byli spojeni s tím jejich regionem a každá ta knížka je úplně jiná. Jo? Díky tomu, že prostě ta grafická stránka tam je velmi důležitá, i ta typografická. Víme o to, že Petr Bezruč o tom věděl. Oni museli získat samozřejmě jeho doporučení, že o tom ví a svolení k tomu, aby tahle ta věc mohla vzniknout. Ale podepsán je opravdu jenom v tom ostravském zrovna vydání, které je nazvané Mezi kovkopy. V ostatních se, aspoň pokud jde o naše sbírky, tak v ostatních se jeho podpis neobjevuje. Co se týče těch bibliofilí, které byly prezentovány na sjezdu v roce 31, tak je velmi unikátní tato, o které bych velmi ráda mluvila. Ona se úplně vymyká tomu všemu, co jste zatím mohli vidět. Jmenuje se Ostrava a je nazvaná soubor 4 grafických listů. To soukromý tisk. A co je důležité, my jsme se zatím vždycky bavili o tom, že ten, který investoval vznik té bibliofilie, tak buď byli členové nějakého bibliofilského spolku, nebo to byli opravdu soukromníci, jako to byl starosta Jan Prokeš, nebo to byl významný nějaký knihtiskář, ať už to byl Zapletal nebo další. Ale tady najednou se objevuje přímo korporace. Prostě ne osobnost, ale objekt, subjekt. A tím je Moravskoostravská spořitelna, která financovala vznik tohoto alba. A toto album obsahuje 4 velice nádherné grafické tisky, zas originální, o 4 autorů. Jednak je to lept tady Karla Herrera, který zobrazuje přímo teda budovu té Moravskoostravské spořitelny, vystavenou Karlem Kotasem na konci 20. let, aby bylo jasné, kdo je teda zadavatelem té zakázky. Ale zároveň se tady objevuje další práce Vladimíra Kristýna. Ta už je inspirovaná zdejším prostředím a hutním průmyslem. Jana Sládka, opět jsou to hutě. A Kristýn je tady shodou okolností, se tady objevuje ještě jednou. Takže pohled na Ostravu, zase nádherný barevný dřevoryt od Kristýna. Takže tady to v podstatě není o textu vůbec. Tady je to jenom opravdu o grafickém díle, ale přesto to bylo prezentováno na sjezdu bibliofilů jako originální bibliofilský tisk. Součástí toho sjezdu samozřejmě byl další doprovodný program. Nebylo to jenom o tom, že se sejdete, vyměníte si knížky, ale bylo třeba ty lidi nějak zaujmout, zabavit.
Ostrava v tomhletom nenechávala nic náhodě a ten program byl opravdu velice pestrý. Kromě toho, že byly přednášky na různá témata, kdy třeba Vojtěch Martínek přednášel právě o tehdejší literatuře na Ostravsku, dalším přednášejícím byl Arne Sáňka, který mluvil o historii knih tiskařů Kryla a Scottyho v Novém Jičíně, tak v rámci tohoto sjezdu byla i prezentována právě práce v oblasti tiskařského umění, kdy od toho roku 1903, kdy poprvé vyšlo Slezské číslo Petra Bezruče, až do roku 1930 vyšlo tuším 10 vydání slezských písní a oni se snažili všechny tyhle ty vydání, včetně ne českého, ale i cizojazyčného, kdy slezské písně v té době vyšly i třeba ve slovinštině, v němčině, ale třeba i v esperantu, což se třeba neví. Tak všechny tyhle ty knížky se snažili právě prezentovat těm členům, mluvit o nich, aby srovnávali ta jednotlivá vydání, ať už po té stránce, teda tiskařské, ale také po stránce grafické. Kromě toho, že tedy byly prezentovány ty slezské písně, tak samozřejmě už byl zmiňován starosta Moravské Ostravy Jan Prokeš, o něm se ví, že byl taky velký příznivec bibliofilií a obecně rád sbíral knihy a vytvořil si za léta svého života obrovskou knihovnu, která čítala několik set tisků a právě na tomto sjezdu část té svojí sbírky prezentoval na veřejnosti. Jediné, co víme z dobového tisku, že knihu, kterou tam vystavoval, tak to byla kniha, taková exotická východní pohádka nazvaná Slib, kterou tenkrát do češtiny přeložil Václav Týle. Vznikla ve velmi nízkém nákladu 12 kusů, tenkrát ilustrovala, spíš malovala a kreslila na pergamenu ručně tuto knihu významná malířka a kreslířka té doby Milada Marešová. Takže tahle ta věc byla hrozně zajímavá a to, že se dostala do knihovny Jana Prokeše, tak bylo opravdu velmi unikátní, protože dostat se k té knize bylo tím, jak byla v nízkém nákladu, velmi komplikované. My ještě víme, že 4 pare tohoto nákladu byly nižší úrovně, ty byly pouze v kožené vazbě a těch zbývajících 8, ty už byly opravdu luxusní, kdy ta vazba byla doplněna o jiný do horského křišťálu, o gemy a o další výzdobu ametisty, prostě byla to luxusní záležitost. Nevíme, jestli ten Prokeš vlastnil zrovna to luxusní vydání nebo to méně luxusní, ale už to, že se to v jeho knihovně objevuje, něco znamená. Jenom pro vaši informaci, to luxusnější vydání této knihy se tenkrát prodávalo za 4600 korun, což v té době byla nejdražší kniha na knižním trhu. Ti členové se mohli samozřejmě projít i domem umění a vidět tam různé výstavy, které tam byly k dispozici. A tou nejzásadnější v té době byla asi výstava 4 vynikajících ostravských umělců. Někteří z nich už tady dneska zazněli jejich jména. Jímž byl sochař Augustin Hanzel, potom malíři Bohumír Dvorský, Vladimír Kristín a grafik Sládek. To je chyba, tady mají chybu, já si říkám, vidíte to, člověk zjistí chybu, až když se na to zaměří. Grafik Jan Sládek, ale tady máte V Sládek, takže vidíte, že chyby se dělaly vždycky a člověk je tvor omylný. Samozřejmě součástí toho všeho byla i jakási volná zábava, když to tak řeknu. To znamenalo, že už ne v Domě umění, ale v Lidovém domě proběhla burza ex libris, kde si mohli vyměňovat navzájem tyto drobné umělecké grafiky a potom měli tu možnost společně s rodáky Ostravy absolvovat jakousi pochůzku centrem města Ostravy a bylo opravdu nať se dívat, protože v té době tady byly minimálně 2 zajímavé novostavby. Jednou z nich byla knihovna Moravsko-Ostravské spořitelny, jejíž částí byla nově otevřená městská knihovna. Ta byla otevřená veřejnosti v roce 1930 a měla ve svých fondech uloženo asi 25 000 výtisků.
A dalším zajímavou stavbou byla budova nové radnice, která byla pro veřejnost otevřena 28. října 1930 a patřila k vlastně největším radničním budovám svého druhu v celé republice. V Bibliofilu, což byl časopis zabývající se touto tématikou v té době vycházející, právě v tom roce 1931 vznikla samostatná stať, kde se zhodnocuje tento sjezd ve velmi pozitivním mírou, ve velkých superlativech. A co je taky zajímavé, je tady slovo od slova vlastně citován zásadní projev, který na úvod tohoto sjezdu uvedl, nebo s jímž vystoupil Jan Prokeš. Takže evidentně zaujal tím, co řekl, aby to stálo za to, aby to bylo publikováno a zachováno do dnešních dnů. Opravdu to byla celorepublika záležitost, o které se hodně mluvilo a myslím si, že laťka byla velmi vysoko, takže když další ročník byl naplánován v roce 1932, že se půjde konat v Brně, tak si myslím, že se Brno měla co otáčet, aby nás nějakým způsobem trumflo jako Ostravu.